No tak třetí tam je, tím, že jsme dopsali Michala Vondrku, že je tam Vondrka, je tam Kovář a je tam, kdo tam je? Hertlík. No, čtvrtá zůstává stejná. Tak ještě vyzkoušíme další varianty. No. Tak nám se zdálo, jak jsme to zkoušeli v tom zápase s tím Německem, že to docela fungovalo, že si tam kluci vyrobili nějaké šance a že tam byla síla, takže zároveň trošku dozadu, že, aby to fungovalo. Já říkám, že ty pětky nebo ty útoky, aby byly vyvážené, aby to nebylo jenom dopředu, ale aby jsme hráli taky dozadu, aby tam byl třetí hráč, který hraje s bekama, takže proto pořád zkoušíme takovou optimální variantu, a aby to fungovalo nejen dopředu, ale hlavně i dozadu. Tak většinou se brání s centrem, ale samozřejmě ono to v tom utkání vyjde i na někoho jiného, ale myslím si, že tady to by mohlo fungovat. A tak my jsme koukali celý ten turnaj, jako sledujeme hráče, v podstatě se to pořád nahrává, máme tam pozorovatele, kteří sledují každý jednoho soupeře, čili ten potom přijede, ten pozor, my si s tím sedneme, aby nám přesně řekl, jak, co ty soupeři hrají, ale jako, že bychom se konkrétně teď vysloveně víc tomu věnovali, to ne. Tak to mě je celkem jedno, kdo jak spekuluje, těch variant moc není, to vidíme na té tabulce, uvidíme dnešní zápasy, jak se odehrajou, ale já si myslím, že tam na výběr moc není. No je to problém, já si myslím, že pomalu otáčíme jednak hru, že se pořád vracíme s kotoučem za vlastní branku nebo do vlastního obraného pásma a jednak ty přihrávky jsou pomalý, jo. Potřebujeme to prudší, rychlejší, aby ty hráči dostávali čas kotouče, aby měli čas na nějaké rozhodnutí, pokud je pomalý kotouč, tak ten obránce na něj startuje a ten útočník má málo času na to, aby něco vymyslel nebo aby to zpracoval a tak dále. No tak musíme to dělat, já si myslím, že už tolik nelítáme, že jsme se trošku sklidnili, že jdeme do brzdy, přesto vždycky nějakou hrubku vytvoříme, ale mně se zdá, že to všechno vzniká jakoby v útočním pásmu nebo ve středním pásmu, kdy se dostáváme tři útočníci pod kotouč a dochází k přečíslení. A potom z toho dobruslování samozřejmě vzniká trošku nějaký chaos v obraném pásmu.